omlouvám za to, že tě požádám, aby si řekl ještě jednou, jestli ano nebo ne, trénovat kondici zvlášť, protože tě teď natáčím. No. Tak. Pro jakou kategorii trénovat kondici? Jak stačí minuta, ještě jednou to řekni tak, jestli je, jak jsi to řekl. Fyzická kondice, samozřejmě je fyzická příprava, ale to je velmi důležité. Ale to musí být pro 16 let snad a určitě pro 18 let a muži, samozřejmě. To je velmi důležitý, ale to musí být speciální trénink 3x na týdně například, nebo 4x na týdně. To znamená, jeden trénink je bez míče například, to je pouze trénink pro fyzickou přípravu. Pouze. Ale kluci, škola rugby a tak dále, nic, nikdy ani jedno maraton, kolo a tak dále. Fyzická kondice bude fyzická příprava 6 let, 8, 10, 12 a tak dále. To bude automaticky spíše. Opakujeme. Pedagogika je ještě jedno. Dobře? Když velmi často trenéři u nás dělají, jak říkal Jan, oni nic nepřipravili. No na příště se musím dělat dneska a tak dále. Kolo, to je fyzická příprava a tak dále. 6 let, 12 let, 14 let, na co? Oni ztratili čas, to je škoda, víš. Nemají například, jsou 20 let, dva míče. Chodňáci. Já jsem odpověděl? Ano, děkuju. To je velmi důležité. A musíte pracovat velmi často 1 na 1, 2 na 2, 3 na 3, to znamená v rovnováze a velmi často v nerovnováze, to znamená 5 na 1 nebo 4 na 2 nebo 3 na 2 nebo 4 na 1 a tak dále. Ale když pracujete 1 na 1, to je, musíte, málo trenéři u nás ve Francii pochopit. Já mám koridor, to je koridor hry. Musím položit tady. Jsem nosič míče, tady. A tady je obránce. A obránce je 3 metry, to stačí. Maxi 3 metry. To znamená, já mám ještě 2 koridory. To znamená vpravo nebo vlevo. Rozumíte? A musíte absolutně proniknout do volného prostoru. Vlevo nebo vpravo, nevadí. To je vaše rozhodnutí. Stále. Nikdy do kontaktu. I samozřejmě nesmíte utíkat. Nesmíte čuk. Jako mám strach. Ne. Aut je berlínská zeď. Tady jsou prusáci, kulometi, samopály a tak dále. To znamená, já musím proniknout, já musím používat ten koridor K1 nebo ten koridor K2 například, nebo naopak. Rozumíte? A na začátku obránce je jako strop, a pak on má větve, může chytat trochu, a pak na konci, když jsou šikovní, on musí nebo může skladat. Rozumíte? A trenér je tady, on má míč, 100 míčů a tak dále. A přerává z prava do leva, nebo z leva do prava a tak dále. To je super cvičení. A ve Francii 10% dělají. To je všeobecný pohyb hráčů verže. To je super začátek. A všeobecný hráčů verže jsou 15 na 15 pro dospělí a junioři a tak dále. Ale aby byli velmi šikovní hrát 15 na 15, musíte používat velmi často 1 na 1 nebo 2 na 2 a tak dále. A 2 na 2 to je stejný, ale musíte proniknout do mezery. To může být mezi autem a obránce nebo mezi obrancama a tak dále.
A na závěr, motorické učení je pro vás, vy jste začátečníci například, jako trenéři, to je vysvětlení. Já jsem zkusil vysvětlení. Já jsem představil několik věcí, snad to je mnoho nebo příliš pro vás. A pak pochopení. Když vy napíšete, není problém. Pochopení bude velmi efektivní. Když jste, jako velmi často před 15 lety a tak dále, v České republice, ve Francii taky to je stejný problém. A Češi říkají, super, ale nikdy nenapsali, nic. A pak klubu příští týden, co dělal malý Francouz, co dělal, nebo to nebylo efektivní. Rozumíte, když máte papír, doma já mám takhle, papír, listiny, francouzský, český a tak dále. Po každé systematicky a ten samozřejmě neznal počítač, jsem šatačník počítačů a tak dále. A pak je vysvětlení, pochopení, zkoušení. Co já jsem viděl od Francouze, já zkusím na příští trénink, například, jestli potřebuju tu tému a tak dále. A pak je asimilace, to je velmi důležitý, to je český, myslím, to je opravdu přizpůsobování. Přizpůsobení. Uprava. Dobře. A pak to je apropriation, to může být na slovníku přivlastnění nebo nejblíž dokonalosti, ale dokonalost neexistuje. Samozřejmě All Black například momentálně jsou co možná nejblíž. My Francouzi momentálně myslíme v župě, takhle. Máme velkou krizi u nás, ale to není naše téma. Nemůžu vysvětlit anekdoty a takhle pak. My jsme byli velmi často takhle. Třetí, nebo čtvrtý, nebo druhý, více mistři světa a tak dále. A momentálně my jsme tady. To jsou mnoho problémy a tak dále. No. Ale budeme určitě, protože my jsme latinský a tak dále, můžeme být za 6 měsíců, proč nevíme a tak dále. To je Francie. No, dobře. I stále musíte myslet na to vysvětlení, pochopení, zkoušení. Zkoušení, to je velmi důležitý. To je konkrétní na hřišti. Míče a kluci nebo holky a tak dále. A přizpůsobení a tak dále. A samozřejmě, když máte holky, to je stejný. To nesou cvičení pro holky, nesou cvičení pro chlapy. Naštěstí. Ale pozor, holky, to je poslední problém. Když nemají menstruace, není problém. Jsou jako kluci. Není rozdíl. A když oni mají 12 či na to je jiný problém. V tom případě oni jsou skoro ženský, i to znamená, oni musí hrát holky na holky a chlapci a chlapci. To musí být. Když máte 15 let nebo 14 let dohromady, to nefunguje. To je pouze, to začíná sex protože holky jsou ženský a chlapci se... Rozumíte, to je mezinárodní problém. Děkuji ti.